Ahoy! On the 28th of December at 6 PM we are playing Odle na voda. Come on down. Já to přeložím. Ahoj všichni. 28.12. hrajeme proti Odle na vodě od 6 hodin, tak nás přijďte podpořit. Po zápase vám rádi podepíšeme naše nový kalendáře. A protože už se do Vánoc neuvidíme, tak vám šťastný a veselý!